Čaute lidičky. Tady Hyper Luky, kamo. A tady se omlouváme za zkrát a on, kamo, se tady skáče, kamo, je vimo, kamo, říkám, že je postižený. Nemusel si říkat, že se omlouváme za zkrát, protože tentokrát jsme neudělali chybu. Určitě. Jo, toto video úplně poprvé, kámo, točíme. A ježišmarja. Nech to. Čau. Dobrý den. Dobrý den. Počkej, hoď to. Hoď to. Tady máme Listy. stromy, listy a tak dále a tak dále. A padáme, zvedáme. A jo, takhle. Takže cík, zvětšili a zmenšili. Pozor! Perfektní. A teď pozor! Perfektos! Mamma mios! Auto nebolí. Asi. Dobré, si smradlavy. Had! Hej, kámo, Hady mě točí. Dobrý den, máme tady zkraty kvůli bouřky. To je jeho zkrat, kámo. Když tady je úplně slunečno, kámo, čumte. To je jeho zkrat. Úplně slunečko, kámo. Je sluníčko, tady je sluníčko. Kámo, končíme už to video. OK. Tak čuste, Luky odešel a řekni čau. Čau. A čau, hača. Čuste,